kapitola 0 až 20b strana 16 první cvičení to je nějaké lehké spočítej a napiš no přece jenom si to zopakujeme 2 a kolik je 7 dvě, prázdná kolečka teď musím přimalovat plná abych měl dohromady 7 tak teď už mám čtyři, Teď už mám dohromady 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2 a ještě 1, 2, 3, 4, 5 jsem domaloval. Takže podobně si to můžu narýsovat nebo nakreslit, ale já to umím spočítat. 5 a kolik je 9 a 4 je 9. 1 a kolik je 6 a 5 je 6. 7 a kolik je 7 a 0 je 7. 1 a kolik je 8 a 7 je 8. 2 a kolik je 5 a 3 rovná se 5. Tak, bylo lehké. Na co to tady vlastně je? Podíváme se do druhého cvičení. Aha, my to možná použijeme tady. Matýsek nám ukazuje písemné očítání tady u odčítání je bez, nebo mohu také říci minus. Ukazuje nám, že jako u sčítání musíme počítat ze spoda nahoru podle té šipky a také nám radí, abychom říkali, a kolik je. No, teď jsme to říkali před chvílí. Dvě a kolik je sedm. Tam jsme vypočítali, že pět Aha, dvě a kolik je sedm a pět je sedm. Takže je to vlastně tento příklad, jenom jinak zapsaný. Zkusím to. Pět a kolik je devět a čtyři. Jedna a kolik je šest a pět. Sedm a kolik je sedm. Nula. 1 a kolik je 8? 7. 2 a kolik je 5? 3. 4 a kolik je 6? 2. Hm, tak jsme si ukázali písemné odčítání na třetím cvičení a čtvrtém cvičení si to pročvičíme. Takže 3 a kolik je 8 a 5? A já se podívám hnedka do čtvrtého cvičení, kde to použijí. 3 a kolik je 8? 5. Vrátím se do třetího cvičení. 4 a kolik je 9? A 5. Podívám se do čtvrtého cvičení. Čtyři a kolik je devět? Ještě si tam musím dát tušku a zapíši pět. Takže tímto způsobem můžete ještě vypočítat třetí a čtvrté cvičení. No a vlastně se naučíte písemné odčítání. Tím jsme si prošli celou stranu 16.